Před chvilkou nám chcípl stream, tak jsme museli prohodit telefony. Ale za chvilku pojedem. Já dokuřu. A to nechám kouřit za jízdy klidně. No jo. Já si zapnu GPS-ku zpátky. Ty doufám, že na místě, kde to je povolené. Ale jo, hele, já to řeknu takhle, když jsem koukl z okýnka, tak jsem to zjistil jednoduše, že tady vidím 60 vajglů v trávě, takže hádám, že tu kouří každý druhý. Jen mě zajímá, jak teď vyjedu, než tam stojí ten debil, ty vole. Tam stojí PPLko, vole. Počkej, já toho nastavím trošku zase. Tak. Ty vole. Co tam zaprý máme, aby... No tak budu muset couvnout, vole, a obět toho PPLkáče, vole. To stojí PPLko, vole, takže to musím obět takhle na debila, vole. A nedrop popel do auta hlavně. Sleduj ať ti chat, jo, když tak. Nepoj se po ušu. To je tady parkoviště kokot, proč jsme nezastavili tady? No to je jedno už teď, ty vole. Zapnu jedničku. Dneska se vyjel do města a osudová chyba byla tam vyjet ve stečku. Kolega přes celou ulici. No jo, no. Co už? Co se dá dělat, hele, bohušu? Zleva nic, ještě počkám, jak si projede ten boxas tady zprava. A jedeme. Měli bychom mluvit family friendly. Hele, teď tam něco píše. Selegácká syrová dálnice. Hele, já vím, jo, ale já jsem si jížděl dolů a říkám si, co vyjedem na dálnici? Ne, pojedem vedle dálnice jak totální čuráci. Tamhle dálnice jak kokot a my jedem tudy, stejným směrem. A ti řekl, že bychom měli mluvit family friendly, a ty se druhá family friendly tě vole. Ty neser mě, nebo tvůj hlas vystříhnu úplně, jo. A dám tam Skyrim muziku, ty vole. A dám tam Skyrim muziku. No Pepana takhle neseď. Protože jestli nabourám, tak si zlámeš žebra. Že se chci uprtět, vole. No to je mě jedno, vole. On si fakt zasral, ty vole. My tu chcípnem. Ještě, že mám rýmu, ty vole. Ty vole. Už jsme jak se cítil na konček vybrací trčil hubu. Myslíš u slavného malíře v Táboře? Jo. Jo, to byl hodně dobrý, ty vole, Tábor. Jo, to byl, jo. Já bych si tam tak rád někdy zašel, opek si bůž, ty vole. Ale oni ho zavřeli. Si představ, že ho normálně zavřeli. Nevím, co mají za problém, šulini. Ty vole, to byly časy. Za našich mladých let to bylo lepší. Vej, ty vole. Čom tady grillujou, ty vole? Jdeme za nima, ne? Výjíždíme do Příbramy, dámy a pánové. Snad tu nebude žádný tornádo, ty vole. To bylo hotoní, že? Ne, v Příbramy. Hotoní, vole. V Příbramy taky bylo tornádo, ty vole. Najdi si to potom. Aha. Jaký malý, ne? To tornádo. Macek, ty vole. Macek. Jo, a nevím, jestli to byl tornádo nebo jenom tromba, vole. Ty vole. Bych to tebe neřekl. Co bys do mě neřekl? Vole, se bys to vrátil. Tak ty si kokot. 1885, Back to the Future. Ty pičo, to byly časy ještě. No to jo, ty vole. Ty vole, rohlík. Rohlík stál, ty vole, pár. Pičo. Pičo, rohlík stál jenom 4 vole kameny. Vole, teďka ty to stojí, vole, celou výplatu. No. Ne, hovno celou výplatu, vole, celé tvoje dětictví. Dneska, aby si mohl koupit rohlík, ty vole, tak si musíš si hypotéku, ty vole.
My si z toho děláme prdel, ale za pár let si budeš muset brát půjčky, aby si nakoupil v Lidlu ty vole na měsíc, vole. To je domov můj, vole, to je domov můj. Kde domov můj, na žrádlo nemám, žeru hnůj, vole. Čteš ten chat, Pepíku? Čtu to chat, vole, čtu ten chat. Čtu to chat, vole, čtu to chat. Píču. Takového člověka, a kdyby chtěl jíst zdravě, potraviny, tak by musel mít vlastní dobytek, zahrádku a studku. Jako, je to pravda, jelikož jako dnešní zemědělství funguje tak, vole, se tam sypou, vole, různýma píčovinama proti... A ještě vole, přijde, ty vole, inflace a sežere ti půlku obilí, vole. no, vole. Sypou to ty vole různýma, vole, sračkama proti hmyzu, vole, a potom máme Alzheimera, vole. Viď? A ještě to, že jem z mikroplastů, ty vole. No to jo. Ty vole, vtipný je, vole, my si tady stěžujeme, vole, stěžovali jsme se, vole, že jíme jako potraviny, které, vole, sypou proti hmyzu, vole, nějaký pičoviny, vole. Sežereme, vole, mikroplasty. A pak žerem toxický maso z KFCčka, ty vole. No, vole. Si zpomalím. 70. Beru 60. Ty to frčíš, ty vole. Ty to frčíš, kámo. Ty vole, tak ty za chvíli letíš, vole, se silnice. Víď, ty vole. První zatáčce. Do zdi, vole. Zkraťte si cestu domů. Čuráku! Debil, ty vole. 120 pičo v 70. Sotinku. Počkej, Honzíku. Prosím vás, můžete to někdo klipnout? Tohle by byl hodně dobrý klípek. Klipněte někdo, prosím, tohleto, jak tady projel ten koordinátor rejčnul. Já bych se nad tím potom rád zasmál. Ať to pak nemusím hledat v tom streamu. Děkuju. Tohle potom dáme do shortů a pojmenujeme to kokot za volantem, vole. Nejlepší by bylo, kdyby si jel z té cesty, vole, protože já jsem v tu dobu zpíval, vole, zkraťte si cestu domů. Zkraťte si cestu domů, ty vole, a on... Tak nechal si ujít, jak lítíš. Nebo za chvíli si převrátíme na střechu. Jo, za chvilku to otočíme na střechu. Hele, jakmile dostaneme ban, tak mi to hnedka hláš, jo? Ať vím, zda mám zastavit na kolejích, ty vole. Sádké koleje nepůjdou. Napsal? Jo. Dobře, tak do sloupu. Ale jako to, ty jsou nějaký skály. Máš to dobrý, To bych musel narvat ve 120 a to tady nerozjedu. A nebo víš co? Pohodě stačí, když, vole, Hele, tady je voda. pohodě stačí, vole, když vezmu zapalovat a otevřu, vole, tu píčovinu, vole. A to chceš udělat za jízdy jak? Nevím. Můžeš si improvizovat. No, ty jsi totiž profesionál, vole, v přemýšlení, ty vole. Žádná auto a topí. No? Kámo, se tu klepe, ty vole, jak moje stará, vole, žádná auto. Jsi připutanej, dobrý. No, pokračuj. Žádná auto nehoda nebo pokus o něco blbého. Nechci být svědkem něčeho. Hele, koleje! Ale koleje, a jo? No nic. Ale vílo, no tak. Nepřeč! Nebreč, my si děláme prdel. Nebreč! Nepřeč! Budeš brečet nebo pečet? Jo, tě píšu mafiapou. On to zná taky, vole, on ví. Prdět. Prdět? Jo, prdět. Tak já se posedu. No to mě posedu. Ale já radši posedu sedačku než tebe, ale dobře. A
to krepí se, vole, až ho uvidím, tak ho penetruju klačkou do prdele, za to se otešel. Ty víš, to je super. Já jak jedu s někým, tak to utíká hrozně rychle. Hell no. Myslí na auto. A jo, ty vole. Já zpomalím na 20, vole. Pojedu 20, 50. Ale ty vole, chodci. Strašně jak kušelky, vole. Jo, vezmu to přes chodník a budeme si zpívat. Zkraťte si cestu domů. Jo, Stream Element má pravdu, nezapomeňte ten stream stílet, čím víc lidí buď na streamu, tím více lidem se to dostane. Je to taková finanční podpora. Přesně. Pánovi vůbec nejde o tohle. Že ne? Vůbec mi nejde o tohle. Vůbec mi nejde o to, aby to bylo co nejvíc lidí, aby právě těch co nejvíc lidí posílalo peníze. Vůbec. Vůbec si se tí, vole, prachy nechci koupit štětku, vole. Od hajslu. K čemu štětku potřebujeme zvon, ty vole? Štětku máme. Jo, máme, od hajslu a ještě tu chlupatou, vole. Jo, tu kočku, vole. Mrtka dostala žrádlo na 3 dny. Dali jsme jí tam celý kastrol vody, ty vole. Jestli to vychlastá za ty 3 dny, tak je fakt jeblá, ty vole. Hele, teďko budeme projistit kolim. A bliká červená. Jo? A závody jsou nahoře. To znamená, že můžeme projíždět. No to neznamená, že můžeme projíždět, ale dobrý. No a teda... Já vím, ale pro mě to znamená, že musíme projíždět, tak jeď. Tam si dělám prdolu. Já vím. Kámo, tohle je vlak, jo. Už to jede. Kámo. Jo, čumte na to prdítko, jo. Tomuhle jako říkají Česká dráha, vole. Vlak. Mašinka to máš, ty píčo. Ty pičo, však to je úplný flusarenc, ty vole. No, Aplikačky mají před závodama. Mrdám se do prdele, vole. Ahoj, já jsem předvost. Já jsem zákon! Ty pičo, jako je tebe už to dlouho dobu, hele. Ty vole, 15, 18, to je docela už dlouho. Vyjížděli jsme kolem 12. Blikáš, Péťo? Policie Česká republika, vole. Jsem přišla počívat, vole, jestli to dodržuje předpisy. To víš, že jo, ty vole. A teď tam jenom to jméno. Podpraporčík Horáček, ty vole. Už za váma jedeme 3 hodiny, hodláte zastavit? Potom to je táta, si pamatuju, jak jsem řekl, vole. A on jako... No. A už si to nepamatuju. Bro. Drž pičo, vole. Bro. Drž pičo. Bro. Mám držet píču? Jau. Mám držet píču? Tak se Držím spí- píču. tak Držím se- píču. tak se Držím píču. spíča. Držím píču. Já ty vole, jsem zařval jau, ty vole, jako papa, ty vole. Promiň. Jau. Ty pičo, my jsme kokoti, fakt já nevím, ty vole. Já byl fakt, skutečně si to není. Vejde mi to venku. Ten by te vole čuměl, že jeho jméno vyslovujem, vole. Ale tak, ty jsi má, vole,
NGEU, vole, jak to máš? Víš, NGEU, jako jak to máš říct, NG, nebo NGU, nebo Kámo, my za chvilku dostaneme ban, protože ty vole jsme mentálně retardovaný, vole. Dejte si, vole, psychický odpočinek, vole. Ještě kam pošlo, vole, to nejde, aby jsme si šli. Nepijte fyzio drinky a nejeste KFCčko, nebo dopadnete jak my. Ještě KFCčko, vole, jak to potřebujete jako já, vole, KFCčky Hot Wings, vole. Nekuřte, protože potom budete. Nepijte mlíko. Je to živočí, určitě potom agresivní. Kámo, musíme vymyslet roční vtipy, ale prostě já to prostě nikdo nemá. Kámo, s toho uděláme alert. Já, vole. Prostě. Kdy na něco, co je častý, třeba vole follow nebo byty nebo něco takového, tak potom to cinkne, vole, udělá to a my jenom čau, jak se máme, ty vole. Ty se NQU, vole, ty streamer NQU přijďte na stream, vole. Čau, NQU. Kámo, z toho si prostě uděláme náš pozdrav, prostě jenom takový to, na začátku streamu. Čau, všichni, vole. Ty pičo. Všichni, jak se máte, vole. Jak se všichni máte? Kámo, my budeme prostě jak ufoni, ty pičo. Budeme mít vlastní pozdrav, vole. Kámo, to zní jak umírající pes, ty pičo. Pičo, vole, já chci usmíchat. Nepochčí mi auto, vole. Nepochčí mi auto. Kámo, vole, člověk, vole, počkej, pičo, vole, my máme gulativáku, vole, potom, vole. Ty vole, robot z toho otěšel, ty vole. Robot to lívnul, vole, normálně, vole. Kámo, já se pochcil, ty vole. Robot to lívnul, ty kámo. Ty pičo, tak to musí to klipovat. To sklipujeme určitě. Kámo, mě bolí v krku, vole, z toho. Mě taky, vole. Dobře, poslední. Dobrý, já už dost, ty vole, nebo přijedeme, ty vole, do té prdele. Tvoje mamka řekne ahoj, já mi jenom čau. A ještě vole, půjdeme v mírustiváku. Pičo, za chvilku to lívnej ten Twitch, ty pičo. Twitch nám za chvilku řekne čau, bude tam -1, vole. Kámo, já to nedám, vole. Tvůj telefon za chvilku řekne, víte co, já jdu do prdela a vyskočí z okýnka, vole. Kámo, já nevím, jestli gulativáku máme kvůli tomu, vole, se spadl stream. Nebo, vole, kvůli tomu se fakt to lívnul raport, vole. No, jako, když vidíš dva kretény za volantem, jak dělají, tak se nedivím, vole. Ty si asi řekli, ty vole, dva feťáky za volantem sledovat nebudem, ty vole, to bude katastrofa. Pičo, svítím, nevidím problém, vole. No rychle, než nás ten kokot, vole, předjede. No tak je do píči, stejně jak to zase nahranu před tebe, vole. Kamo, svítím, já nevím, proč mě všichni blikají do prdele. Dálkáče nemám, dálkáče jsou tohle. Tohle jsou dálkáče. A dálkáče taky máš. No to mám tebe tady, ty vole, no. Jak chcete vodku? Tohle neřešme na streamu, ty vole. Jeďu se přískám, neboj, vole. Kámo, chceš být kokot národa, ty vole? Další já ne, ty vole. Tohle fakt radši na streamu neříkej, vole. Ani Petra Parkera, ty vole. Ty pičo, vole. Ale papaň měl prsty, já slyšel, ne? Ale papaň měl prsty, já slyšel, ne? Jo, to jo. Ale byl to debil. Kurva, teď tudy.
No to máte společný se všema postavama, máš společný se všema postavama, vole. Kámo, to je prostě něco, co neuvědění. Kamo, ty kdyby si hrál drogovýho bose, ty vole, tak seš kokot. Prostě, jakýho chlapí, jdem prodávat tě meťák, jo, tady máte dílery, ty vole, každý dostanete potom odměnku. Prémie dostanete. A kdo bude hodný, dostane kuřbičku od Julia. Ty pičo. A teď jo, jaký Julio, ty vole, to žádný Julio není. Teď se nadáš tu parouku a čau, já jsem Julio, ty vole. Ty pičo, hej, ty vole, já ti říkám, že jako z tolik klipů, že je aspoň, že jeden z těch klipů, vole, bude vole. Vole. Na 100%. Myslíš si, že my bychom se dostali do vole, ty vole? No ty vole, tak jako, vole, takový kokoty jsme, vole, že je to možné. Jako pokud bychom byli na koleje, tak by nás tam Herdin možná dal. Víš, Herďo? Protože potom by to odvrátil od sebe na nás, vole. A lidi by přestali řešit, jo, místo toho by řešili Papaně a Macka, ty vole. Pičo. Ale v pohodě, my na SPZ nemáme lol Pavel, i když jsem Pavel, vole. Jsem Plav. Starý putulíčíko, čau ty Čus. koloušku. Ty vole, teď jsem chtěl, tak seš piča. Co já nemůžu za to, kde jezdem, ty vole, ne? Silnice na piču, vole. Piča. Zas neděj hysterku, ty vole. Vole, jak je to hysterku, tak to jsem mnou hásí, ty vole, jak... Kamaráčku. Kam prčíte? To týry. Do rodný prdele, kde se on, vole, vyprdelil poprvé. No, ty jsem se nalotil. Do místa, kde byl vytvořen Papaň, vole. Legenda. Legenda, ty vole, ústeckého národa, vole. Teď si mu odpověděl. Kde jste? V autě.